Jaroslav Chváta. Spisovatel a publicista. Ezoterika a mystika. Tajemství a neznámá fakta, konspirace a neznámé síly. Tajné spolky a organizace, mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více v pořadu Absolutně neuvěřitelné. Na svobodné vysílači CS z plzeňského studia. Tak opět krásný večer, vážení posluchači, diváci. Všichni, kdo jste si pustili svobodný vysílač dnes, kdy je 3. dubna již. Podle počasí to vypadá tak na leden, no ale je už duben. A protože je i pondělí, tak já vítám samozřejmě ve vysílání Jardu Chvátala. Jardo, hezký večer. Taky přeju hezký večer všem i tobě publiku. Pavle do Plzně. Ano, děkuji, taky přeji. A my se hned asi dáme do toho dnešního, jen co to uvedu, ten dnešní pořad, který se vracíme zpátky opět do toho seriálu Protektorát planeta Země, a tentokrát to bude s číslem 8. Ale je fakt, že jste dost psali, myslím, že to bylo na YouTube, a na jiných archívech o to, že byste chtěli ještě stále tu paralaxu, že se vám to líbilo a že máte otázky. Nicméně minule jsme zjistili, že když jsme ji udělali ještě jednou, tak naopak lidi prakticky velmi málo volali. Takže tady je třeba si ujasnit, pokud teda to chcete, tak pak by ty otázky měly od vás taky následovat. Ano? A to moc nebylo. Takže jsme udělali takový kompromis a vycházíme vstříc s těm, kdo opravdu chtějí se na něco zeptat, Jardy Chvátala v dnešním pořadu. A v poslední půlce ten pořad zkrátíme, tento Protektorát planeta Země, a případně, když budete volat to, tak odpovíme na ty vaše otázky. Ano, takže to bude podle toho, kolik dostaneme sem otázek. A já vám řeknu hned, na mail můžete psát, a to je, jak to tady mám, studio@plzeň.cz. Takže to je mail. Můžete samozřejmě psát i na Skype, a to je svcs.vysílání. Volat můžete taky, ale to až potom. Samozřejmě, telefon 608 12 14 19. Připravte si, prosím, všechno, pokud něco budete mít, a zkuste to v té první hodině poslat, aby jsme věděli, v kolik máme ten pořad současný ukončit a přejít zhruba na ten odpovídající režim. To znamená, že budeme odpovídat na vaše otázky, teda Jarda Chvátal. Samozřejmě veškeré tyto informace o spojení sem na nás do studia Plzeň najdete na našich stránkách vlevo. Informace o vysílání, tam je telefon, mail i Skype, všechno tam je na stránkách www.svobodny-vysílac.cz. To je úplně nejlepší, když tam se kouknete, všechno tam uvidíte. Tak, a to je všechno pro začátek. Jardo, já tě předám už slovo. Ty jsi říkal, že tam máš nějakou zajímavou informaci na začátek. Tak... No, právě jsem říkal, že nemám. Že nemáš, jo. Zajímavých informací, ale bavili jsme se, ano, přeci o tom, že letos už bylo u nás první tornádo. Vlastně se začátkem dubna, vlastně to ještě bylo v březnu, to bylo nějakého 31. března. To bylo nějak poslední březen, ano. U Pernštejna. Na Moravě opět. Na Moravě. Ano, tam, ale to bylo takový slabonký, ale bylo jako... A to je v březnu, že? To je v březnu. No, co potom můžeme čekat v létě, co nám sem všechno exportují z Ameriky? No, ono právě z toho meteorologického hlediska, ty nejoptimálnější měsíce u nás jsou květen,
a červen, nebo druhá polovina dubna až konec června. Jo, to je takový jako možná prvních týden, 10 dní ještě v červenci. Jo. Potom už ty podmínky jako nejsou už takové. Jo. Ono to vyžaduje prostě, aby tam byla vlhkost určitá ve vzduchu a prostě, aby ta teplá studená fronta měla nějakou vzájemnou dynamiku, aby tam se nastartovala ta konvektivita, která je taktéž u toho samozřejmě zapotřebí a ne malá, tak uvidíme. No, ale teď jsem četl odpoledne dneska nebo k večeru, že do konce dubna, že má být takové nějaké ne moc dobré počasí, že má být docela chladno, no tak víte, jak to je, no, taky nelze úplně všemu věřit, no necháme se překvapit asi, že ano, uvidíme, přesně jak, tak. To, jak to bude vypadat. Hlavně už, aby nepršelo moc, protože tady u nás, teda nevím, jak jinde, ale tady na Plzeňsku je to šílený, jak je napršeno, všude bahno, bláto, šílený, takže popatrně pršet, no a když budou ty teploty 15 stupňů a nebude mrznout, houby zle, jsem spokojený. To bys taky asi potřeboval dělat na zahrádce. No, nejenom já. Že? A nejenom ty. Jasné. No. Dobrá, no, tak a jestli nemáš ty něco, nějakou zajímavost, kterou jsi se dozvěděl nebo přečetl jsi někde, no, tak nevím, jestli máš něco. Tak... Z zajímavých věcí je mraky, nicméně to už snad ani nejde komentovat nebo nějak vytahovat, protože to jsou takové neuvěřitelné věci, co se dějou, že teda po té politické rovině, že už člověk žasne, říká si, to snad není možné. Vždycky čekám, že už to, co někdo z těch našich chytráků řekne, takže už je to vrchol, že už víc nemůže ho někdo překonat. Ejhle, netrvá to někdy ani pár dní a ještě větší pitomost řekne. To už je opravdu fakt napováženou to, co se z té společnosti stalo. Ty současný hrozný. Nic nemá smysl. Možná, že se o tom popovídáme ve čtvrtek v interakci v akci, pokud budete mít zájem, takže po dlouhé době zase uděláme třeba takovou interakci v akci jenom já a vy, posluchači, kteří budete volat a budeme si třeba o tom povídat. Nevím, je to na vás víceméně. Tak, Jardo, a teď už se klidně. No. To jsem si vzpomněl vlastně, že ještě bych mohl říci, že v pátek se budete moci se mnou vidět na přednášce od 16:30, nebo kdy to tam je, na Notného lávce ve Čtvrtém patře v Praze. Ty všechny informace, o čem bude ta přednáška, ty obsahové a takové ty organizační, tak na Matrixu 2001. Tam si můžete si to všechno přečíst a můžete se tam přihlásit ještě na tu přednášku. Ona trvá 4 hodiny, jo, od 16:30 zhruba do těch půl deváté, protože když tam pojedu přes tu celou republiku, tak aby to také mělo nějaký smysl a význam tam a zpátky, když pojedu. Takže takováto informace ještě na úvod a pojďme pokračovat plynule tady v tom seriálu epizod, které věnujeme takovým různým záležitostem, které se týkají našeho prostředí, našeho světa, a to nejen z toho geopolitického hlediska. Podíváme se teď, no mohli bychom se podívat na Kennedyho a vůbec na to, proč ten Kennedy, víte, že Kennedy byl, vlastně na něm byl spáchán atentát, a toho Kennedyho mám na mysli samozřejmě. A rád bych vám pověděl a sdělil takové opravdu zajímavé a důležité, ale ne moc zveřejňované informace kolem toho všeho a hlavně co se týče toho pozadí, které stálo za tu událostí. Asi bych začal tím, že militarizace
Spojených států v rámci vojensko-průmyslového komplexu někdy na počátku 50. let, tak 20. století samozřejmě, začala postupně vracet moc do rukou korporátních elit, protože finančníci a v podstatě takový ti lídři nadnárodních korporací se dostali postupně po druhé světové válce zpátky na důležité klíčové posty, a to samozřejmě i na vysoce administrativní vládní úrovni. V době, kdy prezidentem byl Eisenhower, za jeho prezidentování se v podstatě ve Washingtonu začali aktivizovat různí vlivní manažeři, ale i obchodní manažeři, ale i právníci z Wall Street a hlavně investiční bankéři. No a Eisenhower tehdy prostě měl takové přání, no prostě si přál samozřejmě upevnit geopolitický vliv Spojených států, ale zároveň se chtěl prostě vyhnout nějakému dalšímu většímu válečnému konfliktu, tedy bože konfliktu světových parametrů. A chtěl se také vyhnout jisté, dalo by se říci, mohli bychom to označit za imperiální zátěž, také se chtěl vyhnout imperiální zátěži, která v podstatě velmi nedobrým způsobem se podepsala tehdy na Velké Británii. Využitím v podstatě téměř monopolního postavení americké armády v oblasti jaderných sil. Americký prezident doufal, že se válka stane nemyslitelnou nebo v podstatě nerealizovatelnou pro potenciální americké protivníky v tehdejší době, tedy odstrašení světa prostřednictvím jaderných sil. Jistým problémem té Eisenhowerovy strategie bylo to, že v podstatě udržováním, nebo že udržoval Washington v neustálé pohotovosti, přičemž posiloval, a je otázka, jestli vědomky nebo nevědomky, takové ty jestřábí hlasy a ozvěny ve své vlastní administrativě. Svým způsobem se dneska má za to, že Eisenhower se dopustil minimálně jedné docela kardinální chyby, jednoho docela kardinálního pochybení, a to, když si za jednoho ze svých nejbližších poradců vybral Johna Fostera Dulse. A potom záhy na to i jeho bratra Alena Dulse. Tehdy v té době čerstvě ustanovená CIA, tak hranice mezi CIA a armádou se začala postupně jakoby stírat, protože vojenští důstojníci byli poměrně hodně často přidělováni do různorodých utajených misí, tedy této zpravodajské agentury. A poté byli posíláni zpět na svá původní místa v armádě, ale už jako
já bych to naoznačil, jakýsi jako v pozici horlivých žáků samotného Alana Dallese. On o tom velice dobře hovoří, respektive píše Fletcher Prouty, já jsem ho tady zmiňoval v minulých pořadech, především tu jednu jeho velmi zásadní publikaci. On totiž ten Fletcher Prouty působil poměrně dost dlouhou dobu jako styčný důstojník mezi Pentagonem a CIA. Takže on velmi dobře věděl, o čem píše. Byl to extrémně dobře informovaný zpravodajec. Na sklonku svého prezidentského období, mluvíme o Eisenhowerovi, v květnu roku 1960, plánoval Eisenhower završit jakoby prostě tu svoji misi toho prezidenta aktem pozvání tehdejšího premiéra SSR Nikita Chruščova na vrcholnou konferenci v Paříži. Z pozice Eisenhowera to byl poměrně zřetelný pokus, jak si finálně prosadit jakýsi specifický typ iniciativy Spojených států, která by nesla zřetelný osobitý rukopis Eisenhowerův bez, a to bych dal do uvozovek, požehnání Johna Fostera Dallese, tedy jeho poradce, který měl na mnoho věcí poměrně výrazně odlišný názor. No, pokud ta strategie Eisenhowera by se podařila, prakticky zdařila, určitě by to geopolitické prostředí posunulo více směrem k rozpuštění strategie tehdy startující studené války. A svým způsobem by to ve velké míře odstranilo opodstatnění onoho živě budovaného vojensko-průmyslového komplexu. A v rámci příprav na tento summit Bílý dům nařídil, aby až do odvolání byly zastaveny všechny přelety nad tehdejším komunistickým, řeknu komunistickým pro zjednodušení, komunistickým územím. Nebo územím státu, které v podstatě byly pod direktoriátem tehdejšího SSR, politickým direktoriátem. Přesto se ale stala ta věc, že 1. května roku 1960 opustil letoun U-2, který byl schopen létat v poměrně velkých výškách území Pákistánu. Ten letoun tehdy pilotoval jakýsi Francis Gary Powers a tady tento člověk se s tím letounem vydal na přímý přelet nad Sovětským svazem při cestě do Bodø. Město Bodø se nachází na území Norska. Jde totiž o to, že Norsko tehdy v rozporu s Eisenhowerovými rozkazy jednalo za zády prezidenta. Tam byly zřejmě nějaké zákulisní dohody s vysokými důstojníky Pentagonu, takže tady samozřejmě došlo k této akci a ten letoun U-2 havaroval
nedaleko, kde to bylo, nedaleko Sverdlovska v Rusku. No a samozřejmě mezi, protože se tam sjela samozřejmě velmi početná armádní skupina tehdy, ruská nebo sovětská, a mezi nalezenými věcmi v letadle byly mimo jiné také objeveny doklady o tom, že Powers je agentem, nebo byl agentem CIA, což pochopitelně tento fakt je pro zpravodajského důstojníka obecně během tajné mise velmi, velmi podezřelé. No a tady, proč o tom mluvím, protože tady tento incident bohužel tehdy stačil ke zrušení onoho mírového summitu, takže víceméně ta Eisenhowerova snaha minimálně v tomto ohledu jasně skolabovala. Brzy potom, ono to netrvalo dlouho, a pak se objevily fámy, že letoun sestřelili Sověti, ale nakonec sám Alan Dulles byl ten, kdo před uzavřeným zasedáním senátního výboru pro zahraniční vztahy vypověděl, že onen špionážní letoun U-2 nebyl sestřelen. Ano, ale zhavaroval v důsledku potíží s hardwarem, jako s motorem. Byl tam nějaký problém prostě s tím s tou motorovou částí toho plavidla, toho letounu. Tady toto, řekl bych, poměrně hodně zásadní a důležité Dallesovo prohlášení bylo však z velké části tiskem ignorováno. Je zajímavé, že později se Eisenhower ve svých pamětech vyjádřil v tom slova smyslu, že špionážní letadlo nebylo sestřeleno Sověty a že skutečně tam došlo k tomu, že prostě se ztratil výkon motorové části a ten objekt víceméně nouzově přistál. Jo. Tam je otázka, jestli to nouzové přistání bychom mohli brát jako za nějakou řízenou havárii, uřízenou, nebo šlo skutečně o klasické nouzové přistání, čili ten Eisenhower v podstatě potvrdil to, co před ním sdělil Dulles. Fletcher Prouty, to je ten spisatel a ten zpravodajec, velmi vysoce postavený, se vyslovuje v těch svých materiálech v tom slova smyslu, že má podezření, že selhání motoru mohlo být způsobeno předem naplánovaným nedostatkem pomocného vodíkového paliva, a že Powersovy identifikační předměty, čili doklady, byly pravděpodobně nastrčeny v jeho padákovém balíčku. S tím, že pouze s určitým množstvím paliva a přímou trajektorií bylo snadné vypočítat, kde přesně bude Powers nucen přistát. Takže Prouty tady měl jakési zjevně oprávněné podezření na jisté machinace, možné machinace kolem tady tohoto incidentu v pozadí. A Prouty se konečně i vyslovil v tom slova smyslu, že má opodstatněné podezření, že CIA tehdy incident záměrně vyprovokovala a právě proto, aby zmařila onu s Bílým domem plánovanou mírovou konferenci a zajistila tak pokračování vlády, nazval bych to studeno válečnického fanatismu, bratří Dallesů.
Ano. Ono to má určitou logiku, toto. A já bych tomu Powersovi v tomto ohledu věřil, protože ten člověk, když byste si prostudovali ty jeho knihy, on byl neuvěřitelně zasvěcený do problematiky a věděl v podstatě, co píše. On si, popravdě řečeno, v tom slova smyslu moc velké servítky nebral. Zajímavé je, že ono tam pak, jako půjdeme do toho pozadí, tak další takovou zajímavostí je, že existoval muž, který, nebo člověk, který měl na starosti v té době program takzvaného kubánského exilu a tady tento člověk, zatím pro nás anonymní, se setkal s, jak on se jmenoval, s Morrisem Challem, jo, s Morrisem Challem. A Mori ohledně podpory francouzského, nebo francouzsko-alžírského puče proti tehdejšímu prezidentu de Gaulleovi. O něm jsme se bavili v předcházejících částech o tomto francouzském prezidentu. Pak je tu další člověk, který ho je potřeba zmínit, a to je Richard Beisel. On to byl tehdy zástupce ředitele investigativního plánování CIA. A v podstatě tady ten Beisel byl stejný člověk, který měl na starosti řízení a jakoby, ano, řízení, manažování programu U2, a který podle Proutyho údajně právě tady ten člověk, ten Richard Beisel, to byl, který poslal 1. května roku 1960 Powerse v letadle U2 nad sovětský svaz. Potom, když se posuneme o 3/4 roku dopředu, dostaneme se do 5. ledna roku 1961. Tady toho dne probíhalo zasedání Rady národní bezpečnosti a v té době už poměrně frustrovaný a výrazně vyčerpaný prezident Eisenhower v podstatě jen několik týdnů před Kennedyho nástupem do funkce veřejně prohlásil, a to je důležité toto, že CIA pod vedením Dulse ho připravilo o místo v dějinách jako mírotvůrce a že jeho nástupci, tedy Kennedymu, zanechali jen odkaz v podobě, tak bych to citoval, v podobě popela, ano. A v podstatě jediné, co Eisenhowerovi zůstalo, byl jeho vlastní projev na rozloučenou, který pronesl 17. ledna roku 1961. Je to slavný projev díky tomu, že proto, nebo z toho důvodu, že v něm zaznělo ono známé varování směrem k americkému lidu, americkému lidu před tím, co hnisalo během jeho 8letého prezidentského období. Konkrétně, když, nevím, jestli to přesně ocituju, on tam mimo jiné tedy sdělil potenciál pro katastrofální nárůst nemístné moci, existuje, bude bobtnat, narůstat a přetrvávat. A tady tato slova se samozřejmě později ukázala jako velmi prorocká, pochopitelně. A my teď s tom retrospektivním pojetí to můžeme, si myslím, pouze potvrdit. Samozřejmě to, co Eisenhower naznačuje a o čem mluví, se týká globální mocenské
globálně mocenského systému, respektive jakési globální mocenské elity, která se začala, která zapustila kořeny ve Spojených státech, ale samozřejmě nejen ve Spojených státech, ale teď se bavíme o Spojených státech, a začala bujet postupně. Vrátíme-li se zase nejenom na skok zpátky do dubna roku 1954, tak tento den Kennedy, Fitzgerald Kennedy, vystoupil v americkém senátu proto, aby zpochybnil podporu Eisenhowerovy administrativy s ohledem jak bych to nazval, nebo jak bych to popsal, s ohledem na francouzské imperiální válečné zájmy ve Vietnamu, protože také jsme se o tom zmínili, že Spojené státy tu francouzskou imperiální politiku v jihovýchodní Asii poměrně výrazným způsobem podporovali. V červenci roku 57 potom Fitzgerald Kennedy znovu zaujal velmi rozhodný postoj právě proti ideologii tehdejšího francouzského kolonialismu, a to v souvislosti s konfliktem, který jaksi vypučel mezi Francií a tehdejším alžírským hnutím za nezávislost. V září roku 1960, myslím, že to bylo, se v New Yorku konalo výročí, nebo výroční prostě zasedání valného shromáždění OSN, prostě svátek jakéhosi výročí OSN, a tehdy se na půdu OSN dostavil Fidel Castro s mamutí nebo mohutnou 50 členou delegací, a Castro se tam postaral o rozruch, když se prostě rozhodl ubytovat v hotelu Teresa v Harlemu, poté co hotel, který se jmenoval Shelburne v centru města, požadoval za ubytování Castra kauci 20 000 dolarů. A samozřejmě, že toto byl pro mass media pamlasek, prostě epizoda, na které si docela ty noviny tehdejší zgustly. A jenom, že to nebyl konec, potom ještě větší rozruch na titulních stránkách novin způsobil Castro, když v tom hotelu Teresa, kde teda v tom Harlemu se ubytoval, pronesl projev, v němž během pobytu v tom Harlemu, což je jedna z nejchudších čtvrtí samozřejmě v daném regionu, rozsáhle a dlouze hovořil o otázce, tuším, že to byla otázka rasové rovnosti a nerovnosti ve Spojených státech. A zajímavé tady je, že krátce na to ten samý hotel navštívil i Fitzgerald Kennedy a také zde pronesl svůj projev. Já jsem studoval ty projevy, oba dva, v archivech amerického mainstreamu, New York Post a dalších, Herald Tribune a dalších, tam prostě se k tomu dostanete. A v podstatě ten Kennedy, on samozřejmě reagoval na toho Castra, a jak si vzpomínám, tak on v tom projevu v podstatě um,
jakoby chytře poměrně se snažil zmírnit dopady toho Kastrova projevu s tím, že naznačil, že je velmi dobře, že jak Chruščov, protože on tam Chruščov byl taky, tak Castro přijeli, respektive přiletěli do Spojených států, že v podstatě jsou otevřeni oba dva ty státníci komunikaci. No a potom ten projev nasměroval na téma jakési světové revoluce ve smyslu toho, že svět se velice bouřlivým způsobem mění nejen technologicky, na té technologické bázi, ale i po stránce ideologické báze, a že v podstatě naznačoval, že tady ta revoluce světová, kterou on vnímal jako pozitivně, má své kořeny, to byla jeho domněnka, ve Spojených státech. Tady samozřejmě bychom si mohli položit otázku, co ten Fitzgerald Kennedy tím myslel, no, tady tímhle sdělením. Americká revoluce, protože on tam o té americké revoluci hovořil, že jako důležitý historický aspekt, tak tady ta americká revoluce byla vedená za svobodu a osvobození od vlády monarchie a imperialismu ve prospěch národní suverenity. Když bychom to tak nějak v zjednodušené podobě popsali. Kennedy tím chtěl říci, že právě tohoto útlaku na globální úrovni se chce zbytek světa zbavit a že Spojené státy mají příležitost stát se vůdcem, jakýmsi vůdcem, lídrem ve věci nezávislosti všech národů. No a 30. června roku 1960, čili 2 měsíce nebo 3 měsíce před zářím 1960 a tady tou akcí v rámci toho výročního zasedání OSN, byla vyhlášena například nezávislost Konžské republiky na koloniální nadvládě Belgie. A v ten den zazněl i další poměrně známý projev Patricia Lumumby. To asi vám něco říká, to jméno a příjmení, což byl první konžský premiér. A tady ten projev jeho se samozřejmě nejvíce proslavil velmi vášnivou kritikou kolonialismu, ideologie kolonialismu. Lumumba v podstatě tam hovořil o dlouhém boji svého lidu proti ponižujícímu otroctví a tak dále, a tak dále, a tak dále. A byl to nejen emotivní projev, ale velice takový ten typ projevu, který, když ho posloucháte, tak byl velice inspirující. On aktivoval v podstatě v lidech silné emoce. A Lumumba samozřejmě v důsledku obsahu toho jeho projevu, který byl postaven na určitých ideologických pilířích, pochopitelně, byl jistými okruhy ve světě, politickými okruhy, označen za komunistu. A to především z toho důvodu, že odmítal být satelitem západní sféry v době studené války. Jo, a přesně tady tento konflikt mezi konflikty států afrických, kdy na jedné straně oni se snaží zbavit toho kolonialismu a na druhé straně samozřejmě tam je ta historie toho kolonialismu z toho západu, prostředí našeho světa, z té západní hemisféry, tak i dneska je předmětem geopolitických, nechci říkat sporů, ale je to s předmětem, nebo je to jakýsi nástroj na té geopolitické šachovnici.
který využívá třeba Rusko, k tomu, že v podstatě ty africké státy, ty africké národy, oni tím, že generativně se tam v rámci té kolektivní paměti přenáší ty dominantně nedobré zkušenosti z dob toho kolonialismu, tak nejsou otevřeni nějaké valné spolupráci se západními zeměmi a naopak o to více se otevírají směrem na východ, ať už je to Rusko, nebo ať už je to Čína, nebo třeba například Indie. Jo. A to můžeme sledovat, ty dozvuky vlastně tady tohoto, toho žhavého, aktivního, horkého období, kdy docházelo k sériovému osvobozování se těch států od té koloniální nadvlády, tak ty dozvuky můžeme vnímat i dneska právě v tom geopolitickém prostředí. Patricia Lumumba, on zjevně byl jakousi součástí takzvaného panafrického hnutí za osvobození, to znamená za osvobození toho kolonialismu, a tady toto hnutí v podstatě manažoval, nebo jeho lídrem, jeho vůdcem byl tehdejší ghanský prezident, který se jmenoval Kwame Nkrumah. Kwame, to je šílené slovo, Nkrumah. A právě tady s Nkrumahem později i Kennedy z pozice prezidenta Spojených států spolupracoval a je fakt, že to Kennedyho prezidentování, to období, kdy byl prezidentem, bylo takovým světlým obdobím z pozice vnější politiky Spojených států, které podporovalo ten trend toho, té nezávislosti těch národů, nejen samozřejmě na africkém kontinentu. Ano. Oproti tomu tu máme zasedání z 21. září roku 1960, tuším, zasedání Národní bezpečnostní rady NSA, které samozřejmě řídil Dulles, a on tam, to je samozřejmě zaprotokolováno, že řekl, že Lumumba zůstává velmi vážným nebezpečím do té doby, dokud nebude zlikvidován. A o tři dny později ten samý Dulles dal jasně najevo, že si přeje Lumumbovo trvalé odstranění. Ano, a směrem k CIA Dulles vyslal vzkaz ve smyslu, kdybych to parafrázoval, přejeme si poskytnout veškerou možnou podporu při eliminaci Lumumby z jakékoliv, v rámci jakékoliv možnosti obnovení jeho vládní funkce. No a netrvalo dlouho a Lumumba byl, pokud si to dobře pamatuji, 17. ledna roku 1961 zavražděn pouhé tři dny před Kennedyho inaugurací. Zpětně, zase v té retrospektivě, je zjevné, že Kennedy měl od samého počátku svého prezidentování v úmyslu jednoznačně skoncovat s destruktivní jestřábí politikou, kterou začali tvořit a kterou začali budovat bratři Dallesovi. A v podstatě ve svém inauguračním projevu z 20. ledna roku 1961 to i naznačil, když řekl, pochodeň byla předána nové generaci Američanů. A od této chvíle, od 20. ledna roku 61, začal v podstatě nesmířitelný Kennedyho, Fitzgerald Kennedy, Kennedyho boj s něčím, co bychom mohli nazvat Leviatana, Leviatan, nebo co bychom mohli nazvat
skrytý mocenský prostě aparát. No. Prostě začal bojovat s pomyslným Leviatanem. Teď se pojďme vrátit zpátky k Dalesům, k bratrům Dalesovým a k problematice, která se geograficky vztahuje k zátoce Svíní. Určitě zhruba asi vy tušíte už dopředu, o čem bude řeč. Ve stejný den, kdy vznikla CIA, založil ještě prezident Truman také Radu pro národní bezpečnost Spojených států, neboli tu NSA. A tato rada, tento aparát, její zamýšlenou funkcí bylo sloužit jako hlavní prezidentová ruka pro koordinaci národní bezpečnosti a zahraniční politiky a také politiky mezi různými vládními agenturami. A tady právě je dobré si přečíst onu jednu z knih toho plukovníka Fletchera Proutyho, která se nazývá, už se mi tady, myslím, i uváděl, která se nazývá JFK, CIA, Vietnam a spiknutí s cílem zavraždit Johna Fitzgeralda Kennedyho. A on tam, ten Prouty, v jedné části té knihy píše, že v roce 1955 byl pověřen zřízením úřadu pro speciální operace v souladu s tehdejší směrnicí Rady národní bezpečnosti NSA. Byla to směrnice číslo 5412 z 5. března roku 1954. A tady tato směrnice poprvé v historii Spojených států definovala tajné operace a svěřila tuto úlohu ústřední zpravodajské službě proto, aby z toho hlediska, aby takové mise prostě realizovala, aby takové mise manažovala a prováděla. Pokud k tomu dostala pokyn od NSA a NSC a dále nařídila, jakoby ta směrnice nařizovala personálu ozbrojených sil v aktivní službě, aby se takovým operacím snažili vyhýbat. No, tady, aby uvolnili místo. Současně bylo ozbrojeným silám nařízeno, aby poskytovali vojenskou podporu tajným operacím CIA jako jednu z prioritních hledisek. Což samo o sobě znamenalo, já se musím napít trošičku, mám tady ještě zbytek kafe, znamenalo, že zahraniční zpravodajská služba se měla prolínat s armádou, to z toho vyplývá, a že zahraniční zpravodajská služba bude v těchto vztazích vystupovat jako vrcholný představitel, který bude přijímat rozkazy pouze od NSA. A ačkoliv součástí té agentury NSA byl i prezident. Ano. Jenomže, o tom ještě bych rád potom popovídal později, prezident, mám tady na mysli americký prezident, má ale reálně velmi daleko k tomu, aby nějakým způsobem z titulu své funkce mohl určovat politiku NSA. Vedle odpovědnosti za ono pomyslné blaho a země a jejího lidu, taková fráze, že zdědil Kennedy také jakousi, jak to nazval, tajnou válku s komunistickou Kubou a tuto tajnou válku řídila především CIA. JFK se samozřejmě od počátku jestřábům CIA tedy moc jako nezamlouval. Ano. A nezamlouval se i některým vysoce postaveným složkám v Pentagonu, protože samozřejmě tady tyto orgány velmi dobře věděly, jaký je jeho osobní postoj k zahraničním záležitostem a že
tento jeho postoj, tedy postoj Kennedyho, bude v přímém rozporu s tím, o co oni, ti jestřáby, bratři Dalsovi a podobně, se usilovali předchozích 15 let. Tajná operace vedená proti Kubě, kterou mimochodem Fletcher Prouty, plukovník, potvrzuje v té své knize, kterou jsem před chvilku citoval, nebo kterou jsem tady uváděl před chvilku její název, tak tady ta tajná operace byla v tichosti povýšena z programu podpory kubánského exilu, který už předtím Eisenhowerova vláda nebo administrativa lépe řečeno schválila. Stalo se tak v březnu roku 1960. A která zahrnovala ta podpora i jakési malé letecké výsadky a jakési dílčí operace nad plážemi nebo blízkosti prostě Kuby. A ve hře byla také aktivita nebo příprava invazní brigády o síle zhruba nějakých 3000 vojáků, což jaksi se začalo plánovat těsně před Kennedyho nástupem do úřadu. A ve své podstatě se jednalo o rozsáhlou změnu plánu, o nichž nerozhodl ani prezident Eisenhower, který na konci svého funkčního období varoval právě, jako jsme si řekli, před tím vojensko-průmyslovým komplexem, jako před neřízenou střelou, a v podstatě o tom nerozhodl ani prezident Kennedy, jakožto Eisenhowerův nástupce. Nýbrž o tom rozhodl Úřad pro zahraniční zpravodajství, který ale nikdy nepodléhal jakoby volbám nebo vůli amerického lidu v tehdejší době. Tady toto pozadí samo o sobě ukazuje na míru napětí a míru nepřátelství, s nímž se Fitzgerald Kennedy byl nucen setkávat hned po svém nástupu do úřadu. A samozřejmě to poukazuje i na omezení moci prezidenta, pokud nemá podporu právě těchto zpravodajských a vojenských kruhů, nebo chcete-li aparátu. Ano. Během 3 měsíců funkčního období Fitzgeralda Kennedyho byla naplánována operace v zátoce Sviní. Hovoříme tady o období od zhruba 17. do 20. dubna roku 1961. Tuto akci ale alespoň podle revizionistického pohledu na moderní historii v podstatě JFK jakoby odmítl, respektive on odmítl poskytnout exilové kubánské brigádě letecké krytí, což vedlo ke katastrofálnímu neúspěchu pozemní invaze a rozhodujícímu vítězství Castrovy Kuby tehdejší. Pro prezidenta Kennedyho, který musel za tento neúspěch převzít samozřejmě veřejnou odpovědnost, to byla velice, nevím jak to nazvat, fatální, možná trapná situace, ale nebyl to trapas kvůli jeho pochybným vůdcovským schopnostem potenciálním, ale byl to trapas proto, že kdyby nepřevzal veřejnou odpovědnost, tehdy musel by vysvětlovat skutečný důvod neúspěchu. A to, že CIA a armáda byli v opozici proti němu, a musel by přiznat, že nad těmito složkami v podstatě jako prezident Spojených států neměl kontrolu. A kdyby Kennedy něco takového přiznal, ztratil by jako prezident samozřejmě veškerou důvěryhodnost
ve své vlastní zemi, ale i na mezinárodní úrovni. A zjevně by asi vystavil obyvatele Spojených států bezprostřednímu nebezpečí uprostřed tehdy již probíhající studené války. I takto lze na tu situaci nahlížet. Ano. V reálu, nebo řekl bych ve skutečnosti, došlo ke zrušení oné nezbytné letecké podpory, onoho náletu před úsvitem, před tou leteckou podporou, kterou měli provést bombardéry kubánské exilové brigády, a to z Nikaragui, aby vlastně tato letecká aktivita měla za úkol zničit poslední několik Castrových vojenských letounů, armádních letounů, které měl k dispozici. Kennedy byl v podstatě vždy proti americké invazi na Kubu a úder na poslední Castrova letadla, který by jako byl realizován kubánskou exilovou brigádou, by omezil Castrovu hrozbu, aniž by USA přímo podpořili operaci na změnu režimu na Kubě. Ano. To samozřejmě bylo v určitém rozporu s původním plánem CIA pro Kubu. Jo? Prostě plán, který byl určen pro vývoj vnitropolitických událostí přímo na Kubě. Tady ten, abych to ještě upřesnil, ten, on původně, Kennedy, ten rozkaz k letecké podpoře té exilové kubánské brigády, která startovala, letouny startovaly z Nikaragui, on ho podal, on ho vlastně jakoby vydal, ten rozkaz. On vlastně uvažoval tak, že volil menší zlo před větším zlem. Chtěl vlastně předejít mnohem horšímu scénáři. Jenomže tady tento rozkaz zrušil na poslední chvíli zvláštní asistent, jestli tak mohu říci, pro otázky národní bezpečnosti. A ten člověk, který ten rozkaz zrušil, se jmenoval MacGregor Bundy. A stalo se to 4 hodiny předtím, než měly letouny B-26 exilové brigády kubánské odstartovat právě z té Nikaragui. Kennedy v podstatě s tím nemohl nic dělat. Navíc ředitel ústřední zpravodajské služby, tehdejší, což byl ten i zmíněný Allen Dulles, byl člověk, který byl pověřen řízením celé té operace v zatoce Sviní. A tento člověk se poměrně dost taková zvláštní, jako bizarní záležitost, že určitá bizarnost, tak ten Allen Dulles se v den toho plánovaného vylodění nacházel mimo Spojené státy a v podstatě nikdo v tu chvíli nevěděl, kde vlastně je ten Allen Dulles. A zase, když se podíváme a vrátíme se do té klíčové publikace plukovníka Fletchera Proutyho, tak v jedné z kapitol on tam tady tyto okolnosti a tuto situaci rozvádí samozřejmě do všech potřebných a důležitých detailů a ten Prouty tam říká, že všichni, kdo se podíleli na plánování invaze v zátoce Sviní, věděli, že v podstatě politika, kterou nařizuje reglement NSC 5412, jednoznačně zakazuje využití vojenského personálu v aktivní službě v tajných operacích.
v žádném okamžiku nebyla do oficiálního plánu invaze zapsána pozice leteckého krytí. Ona historka, píše Prouty, ona vytvořená historka ohledně leteckého krytí je tedy nesprávná a zcela zjevně nepřesná. V důsledku tady těchto všech okolností Fitzgerald Kennedy, který dobře chápal příčinu celého toho fiaska, den poté zřídil cosi, co vešlo ve známost jako kubánská studijní skupina, a jejím zajištěním nebo jaksi její úlohou, tak její úlohou, nebo její úloha spočívala ve zjištění příčiny neúspěchu tady této operace. Tu studijní skupinu tvořili Allen Dulles, byl tam generál Maxwell Taylor, tuším, a byl dalším členem byl admirál Arleigh Burke, a pak tam byli přítomní i velitelé letectva, ty ale u nich vám jako jména, příjmení asi nepovím. A potom tam byli přítomni i generální prokurátor, a tím generálním prokurátorem tehda byl Robert Kennedy, což v podstatě byl jediný člen tady tohoto konkláve, kterému mohl Fitzgerald samozřejmě důvěřovat. A po určité době tady tato studijní skupina dospěla k závěru, že dominantní nebo primární příčinou neúspěchu byl Bundyho telefonát generálu Cablovi, který tehdy byl náměstkem ředitele CIA a který samozřejmě zrušil, jak už jsme si řekli, ten původní prezidentův rozkaz k té letecké podpoře. Ředitel CIA Allen Dulles se podílel na formulaci závěru toho dokumentu, který v podstatě popisoval ty výzkumné nebo ty kreativní aktivity kubánské studijní skupiny, a v té formulaci, v té finální závěrečné formulaci, bylo sděleno, že operace Vzata ze sviní byla taktéž neúspěšná kvůli zásahu CIA do prezidentových rozkazů. Tady tyto skutečnosti, tady tyto zjištěné skutečnosti umožnili Kennedymu 28. června roku 1961 vydat takzvané akční memorandum o národní bezpečnosti číslo 55, které zahájilo proces změny odpovědnosti ze CIA na sbor náčelníků štábu Pentagonu. Zase, když se vrátíme k Fletcherovi Proutymu a té jeho knize, tak on tam dále uvádí, že v roce 1964, kdyby došlo k znovu zvolení Fitzgeralda Kennedyho, a víceméně ta prognóza byla v tomto ohledu velmi pozitivní, by se CIA zbavila v podstatě aktivity v rámci tajných operací, a to se potom ukázalo jako jeden, tady tento trend, který plánoval ten Kennedy, se ukázal jako jeden z nejradikálnějších hřebíčků do rakve Fitzgeralda Kennedyho. K těmto závěrům došlo
hned několik nezávislých investigativních výzkumných skupin. Samozřejmě navíc ještě došlo k tomu, že Kennedy postupně donutil k rezignaci ředitele CIA Alena Dulse, k rezignaci zástupce ředitele CIA pro investigativní plánování Richarda Beisla juniora a zástupce ředitele CIA Charlesa Kebla v té době. Fletcher Prouty, když se tak jako podívám v podstatě na toho ducha obsahu toho všeho, co jakoby píše o té operaci v zátoce sviní, tak se zdá, že přirovnává tento incident k jakési sabotáži, oné jakési pomyslné v uvozovce dáno, bych řekl, křížové výpravy za mír, jo, dáno do uvozovek. Tady tyto události v podstatě zase se odkazují na Proutyho, zjevně asi byly zinscenovány ze prostředí CIA s cílem zmařit schopnosti amerického prezidenta navázat klíčový nebo navázat mírový dialog s Chruščovem a snížit napětí studené války. V podstatě oba prezidenti, jak Eisenhower za tu konferenci, neuskutečněnou konferenci v Paříži, tak Kennedy za události kolem zátoky sviní vzali tu odpovědnost, jak už jsem sdělal, vzali na sebe. A přestože ta dominantní odpovědnost zjevně objektivně spočívala na bedrech CIA. Jak Eisenhower, tak Kennedy ale pochopili, že pokud by odpovědnost nepřevzali, znamenalo by to veřejné prohlášení, že nemají nad svými vládními agenturami žádnou kontrolu. A to by byla, to by v podstatě byla naprosto katastrofální situace. Navíc ona operace v zátoce sviní měla ve skutečnosti selhat. Měla vyvolat veřejné pobouření pro a zajistit tak, nebo podpořit tak následnou přímou vojenskou invazi na Kubu. Tady v tomto ohledu ještě bychom měli uvést, že ve veřejném záznamu je i schůzka se zástupcem ředitele CIA pro investigativní plánování Richardem Beislem, která proběhla a předsedou sboru náčelníků štábu, tehdejším Lymanem Lemindzerem. A třetí, který se té schůzky zúčastnil, byl tehdejší šéf námořnictva, admirál Berg. A tady tito tři, tady tento trojlístek, se v podstatě snažil přimět prezidenta Spojených států, prezidenta Kennedyho, aby schválil přímý vojenský útok na Kubu. A admirál Berg si dokonce už dopředu dovolil umístit dva prapory námořní pěchoty na jeden z torpédoborců amerického námořnictva u pobřeží Kuby. Protože prostě očekával, byl přesvědčen o tom, že se USA že USA zahájí onu invazi na Kubu, aby byla zachráněna ona spackaná, předcházející spackaná operace v zátoce sviní. Tady bych chtěl takovou perličku říct, teď vlastně jsem si uvědomil, nevím, jestli jste to viděli, ten film, ale tady ten incident
byl vlastně určitou inspirací k filmu, který se jmenuje 7 dní v květnu. Já nevím, jestli jste ten film viděli, ale je hodně zajímavý. Jo, a velmi realisticky, ku podivu tedy, popisuje a hodně dramatickým způsobem popisuje tehdejší situaci. No a když ti ten trolístek tlačil všemi směry na toho Kennedyho, tak Fitzgerald Kennedy si prostě stál za svým. Ano. On potom ve svých pamětech, které ještě stačil, v podstatě, on je nedopsal, ale dělal, jako ten převážnou část byl, jako napsal, tak ten Fitzgerald Kennedy, on tam ho píše přímo, jako byli si jisti tím, že já ustoupím, ano. A tady tímto tímto postojem se vyjádřil i směrem k zvláštnímu asistentu, svému zvláštnímu asistentu Davimu Powersovi. Prostě on tam, pokud si dobře pamatuju, říká Fitzgerald Kennedy, že nemohli uvěřit, že nový prezident jako já nespanikaří a nepokusí si zachránit si tvář. Ano. No, špatně mě odhadli. Tam píše Kennedy. No. Samozřejmě, když se Kennedy mu podařilo, jak už jsem naznačil před chvíli, sesadit ze sesla, ale nadal se, ono to nebylo tak snadné. No. Ten scénář byl poměrně dost komplikovaný. A protože Dulles byl obklopen celou řadou takových jakoby svých vlastních osobních informátorů, mezi které patřil třeba Helms nebo Angleton, kteří pravidelně dále se prostě informovali o aktivitách a plánech Bílého domu, prezidentské kanceláře, za vlády teda v té počáteční fázi prezidentství Fitzgeralda Kennedyho. No a Kennedy, jak se ukázalo postupně, nebo začalo ukazovat postupně, to, že rozbije CIA na 1000 kousků a rozpráší do větru, což je jeho slogan Kennedyho, tak se postupně začal ukázat, že to opravdu myslí vážně. A že za jakýmsi tímto kvazislibem stojí i nadále a bude stát. Pavlíku, prosím, kolik je hodin? Já povídám a nevím, kolik je ani hodin. To máš vždycky krásně vypočítaný, 22.17, 22.20 skoro. Takže ještě máme čas, protože, abych pravdu řekl, já bych možná ještě připomněl posluchačům, že si můžou ještě tak 10 minut nebo 4 hodiny posílat nějaké, že můžou posílat nějaké otázky. Máme tu sice jenom dvě zatím, Jardo, ale já si myslím, že ještě nějaký přijdou. Takže pokud chcete ještě na tu poslední část, tak ještě 10-15 minut můžete posílat otázky a potom, Jardo, budeš na to odpovídat, ano? Jasně, tam jde o to, aby jsme měli dostatek času potom ano. Na ty odpovědi. Ano, jo? Ano, ano, přesně tak. Když tu bude víc otázek, tak to zkrátíme, jo. A já si myslím, že jasně. Zatím na ty dvě otázky čas půl hodiny je dost, ale dobře, věřím, že lidé ještě zavolají telefon 608 12 14 19, ale to prosím až potom, až to hlásíme, ano? Tak jo, Jardo, prosím, už zatím pokračuji. Jasně. Dobře, tak já na to naváži a budu pokračovat, jakým směrem se vydáme. No asi takto. Několik dní po té spackané operaci v zátoce Sviní se odehrála jiná velmi významná událost, která do určité míry byla zastíněna tím fiaskem
při pobřeží, při kubánském pobřeží. A ta druhá významná událost, my už jsme se jí dotkli tady několikrát, byl alžírský puč. Také se mu někdy říká generálský puč, který se odehrál ve dnech 21. až 26. dubna roku 1961 a v podstatě šlo o neúspěšný státní převrat, jehož cílem, jak už jsme si sdělili dříve, bylo svržení prezidenta de Gaulla. Ano. Organizátoři puče se v podstatě postavili proti tajným jednáním, která v tehdejší francouzský premiér Michel Debré zahájil s protikoloniální frontou národního osvobození alžírskou nacionalistickou politickou stranou. To byla alžírská poměrně nacionalistická politická strana. No a 26. ledna, tedy pouhé 3 měsíce před pokusem o státní převrat, zaslal Allen Dulles Kennedymu zprávu o situaci ve Francii, která jakoby naznačovala, že de Gaulle už nebude Kennedymu na blízku brzy. Tu zprávu v podstatě v přepisu je možné na internetu nalézt a když zpětně se podívám do toho obsahu, tak v té zprávě se zhruba píše to, že ve Francii, jako sděluje Dulles Kennedy, možná ve Francii, vládne předrevoluční atmosféra, že armáda, tedy francouzská i letectvo, jsou rozhodně proti de Gaullovi a že nejméně nějakých 80% důstojníků je ostře také proti de Gaullovi. A s tím, že tam v podstatě v té zprávě bylo uvedeno, že de Gaulle, že ti důstojníci, kteří se postavili proti de Gaullovi, nezapomněli slib, který de Gaulle dal v roce 1958, že Alžírsko nikdy neopustí. Jo, takový terminus technicus. A s tím, že nyní tady tento slib nedodržuje a v podstatě, že oni v důsledku toho svého prezidenta začali nenávidět. A že de Gaulle zcela jistě nevydrží, pokud se pokusí jakoby Alžírsko opustit. Jinými slovy, pokud dá volný průchod vlastně tomu, jakoby, že pokud dá volný průchod osvobození Alžírska s tím, že by se to Alžírsko stalo nezávislým státem. Ano. A že všechno s největší pravděpodobností skončí do konce roku a to tím, že buď to bude de Gaulle sesazen politicky, anebo bude zavražděn. Také už jsme se o tom bavili, že pokus o tady ten prezidentský převrat v Francii vedl nechvalně známý Maurice Chal, který byl koordinován koordinován agenturami, které byly součástí operace Gladio. O operaci Gladio jsme rozsáhle se tedy v minulosti bavili. A de Gaulle byl sám přesvědčen o tom, že tady tato operace Gladio funguje a vlastně probíhá s významnou podporou amerických zpravodajských služeb a agentury nebo a uskupení NATO. Tehdejší představitelé Elizejského paláce pak začali tuto informaci šířit samozřejmě v tisku, který, to se dá dohledat z archivu, a jsou to zajímavé články, jako, jo, velice zajímavé. Ten tisk v podstatě referoval o CIA jako o reakčním aparátu uvnitř francouzského státu. Čili jakožto
trojský kůň dosazený do toho vnitropolitického prostředí Francie. Ano. A s tím, že tady ta CIA v podstatě funguje mimo kontrolu Bílého domu, mimo kontrolu tedy Kennedyho aparátu. Ano. Onen Maurice Chal, tak kdybych chtěl ještě toto připomenout, totiž v té době působil, nebo těsně před, nebo relativně nedávno, před pokusem o ten puč, o ten převrat, působil jako vrchní velitel NATO a ví se o tom, že navázal úzké vztahy s řadou vysoce postavených osobností. V srpnu roku 1962 se OAS, což je zkrátka pro vlastně výkonný aparát operace Gladio, pokusila tedy na de Gaulle spáchat atentát, protože se tento aparát domníval, že prostě, jak už jsme naznačili, že francouzský prezident zradil Francii, když vydal Alžírsko alžírským nacionalistům. Ano. V podstatě tucet odstřelovačů z prostředí OAS v rámci operace Gladio zahájili palbu na prezidentovo auto, kterému se nakonec podařilo z nastražené léčky, jestli tak mohu říci, uniknout, přestože tomu vozidlu byly prostřeleny všechny čtyři pneumatiky. No a jak se dá samozřejmě očekávat, tak po tomto neúspěšném státním převratu zahájil de Gaulle čistku ve svých bezpečnostních složkách a ta čistka začala hned z čerstva se sezením tehdejšího generála Paula Grossina, což byl šéf francouzské tajné služby. A to byl Grossin, tento člověk byl zároveň úzkým, jakoby v úzkém spojení s nejvyššími patry americké CIA. Ano. Je znám, jakoby je známa část rozhovoru, který Grossin vedl s Frankem Wiesnerem během jednoho oběda, kdy Grossin Wiesnerovi sdělil, že návrat de Gaulle k moci se rovná návratu komunistů k moci. Jo. Takže samozřejmě tak tento názor je zcela vypovídající asi o způsobu uvažování a myšlení tady těchto lidí. Ano. Jak už jsme si řekli také minule, následně v roce 1966 de Gaulle stáhl z Francie vojenské velení, ústřední vojenské velení NATO a Francie se potom do struktury NATO vrátila až v dubnu roku 2009 na summitu ve Štrasburku a Kélu. A až v roce 2009, jo, to jako málo kdo toto ví, že v podstatě Francie pauzírovala několik desetiletí, jo, co se týče vlastně toho, té vnitřní infrastruktury NATO. Tady ještě je potřeba říci, že zároveň tomu všemu de Gaulle 14. ledna roku 1963 na jedné z tiskových konferencí prohlásil, že vetoval vstup Velké Británie do společného hospodářského evropského trhu. Ano. A tady se dostáváme do kontaktu s událostmi, které v podstatě byly prvním krokem k vytvoření evropského měnového systému za účasti Francie a tehdejšího západního Německa, který vyloučil
Velkou Británii. Tehdejší minister zahraničí Dean Acheson telegramoval přímo západoněmeckému kancléři Konrádu Adenauerovi a apeloval na něho, aby se pokusil de Gaulle přesvědčit, aby od tohoto veta ustoupil, přičemž uvedl, že pokud někdo může ovlivnit rozhodnutí de Gaulle, tak to bude pouze a jenom právě Adenauer. Acheson však netušil, že Adenauer je několik dní, nebo stojí prostě několik dní před podpisem francouzsko-německé smlouvy z 22. ledna roku 63. Tato smlouva potom později vešla ve známost jako takzvaná Elizejská umluva nebo Elizejská smlouva, která sama o sobě způsobila nebo měla nebo vytvořila obrovské důsledky. Francouzsko-německé vztahy, které byly v podstatě dlouho ovládaný, dalo by se říct, stoletým vzájemným soupeřením, tak v podstatě tyto dva státy se nyní dohodly na poměrně na nastavení vzájemné harmonické konvergence, jak v politické oblasti, tak v hospodářské oblasti. A tady tento úzký vztah pokračoval až k svému vrcholu, kdy v podstatě byl vytvořen takzvaný evropský měnový systém. A tady tento trend, tento azimut, nebo lépe řečeno ten vektor fungování, nebo vektor událostí, se poměrně dobře shodoval s ochotou Francie a západního Německa spolupracovat se zeměmi OPEC. Předpokládám, že víte, co to jsou země OPEC. Ta spolupráce se týkala vzájemně výhodného obchodování s ropou za jadernou technologii. Pavlíku, kolik je hodin, prosím tě? Tam asi hlídáš čas, viď? Já to hlídám. Zatím máme, ještě chvilku, jo? Zatím je 32, já čekám, že jestli ještě něco přijde, nějaká otázka, pokud ne, tak za dobře. Pět minut bych to stopnul, jo? Jestli dobře, no, dobrý. To dobře. Tak. Já jenom, fajn. Abych viděl, kolik toho ještě mám říct. No tak pět, hele, jak do 5-8 minut bych to tak viděl. Ještě, jo? Jo. Kde jsme to skončili? No, 28. června roku 61 Kennedy podepsal dekret NSAM číslo 55, já už jsem ho tady zmínil, tuším netka nějak na začátku toho dnešního povídání. A tady tento dokument změnil odpovědnost za obranu během studené války z prostředí CIA na sbor náčelníku štábu. A pokud by ten reglement byl realizován, respektive pokud by byl dotažen, tak by poměrně zásadním způsobem změnil průběh války ve Vietnamu. Rovněž by fakticky vyřadil CIA z operací v rámci studené války, která probíhala, a omezil by v podstatě odpovědnost CIA na jedinou zákonnou odpovědnost, a tou byla koordinace. Vzájemná koordinace různorodých amerických zpravodajských služeb. Potom následně do 11. září roku 63 byl vydán NSAM číslo 263, na který mimochodem Kennedy také poměrně hodně přísně dohlížel. A součástí jeho obsahu bylo politické rozhodnutí stáhnout nějakých 1000 vojenských příslušníků z Vietnamu do Ameriky zpátky do konce roku 1963. A dále
tam bylo uvedeno, že do roku 65 by se z Vietnamu měla stáhnout většina amerického personálu, včetně samozřejmě vojska, čili armády a agentů CIA. Ano. I na toto téma dodnes existuje v archivech celá řada zajímavých článků. Tady bych třeba zmínil list Stars and Strips, a kde, nevím, ale už si nepamatuju datum, vyšel na několik stran novin rozsáhlá analýza a velice, velice zajímavá analýza právě zabývající se důsledky, potenciálními důsledky a dopady toho nástroje NSAM číslo 263, toho reglementu. Po atentátu, protože máme tady ve hře ještě další věc, a to je atentát na vietnamského prezidenta tehdejšího, který se jmenoval, oni ty Asiati mají šílený, Ngo Dinh Diem, ano, a ukazuje se, že zosnování toho atentátu zřejmě přišlo z prostředí, odkud jinud, že z prostředí americké CIA. K tomu atentátu došlo 2. listopadu toho roku 63 a po něm, po tom atentátu vlastně v rámci několika týdnů následujících dochází k atentátu na amerického prezidenta Fitzgeralda Kennedyho, ke kterému došlo 22. listopadu. Ano. Mezitím, nebo souběžně s tím, dochází 26. listopadu roku 1963 k ustanovení reglementu NSAM číslo 273, který byl podepsán už Lyndonem Johnsonem. A tady tento reglement v podstatě zahájil takzvané zvrácení Kennedyho politiky, která byla nastartována reglementem NSAM číslo 263, o kterém jsme se už tady zmínili. A potom následně 17. března roku 1964 Johnson podepsal reglament NSAM 288, který znamenal, který vlastně jakoby aktivoval plnou eskalaci vietnamské války. A v důsledku toho v podstatě bylo aktivováno na 2 709 918, aspoň podle obsahu tohoto reglementu, Američanů přímo sloužících ve Vietnamu, přičemž nějakých něco přes 9 milionů celkově jich v tehdejší době sloužilo jako celkově v ozbrojených silách Spojených států. No a jak víme, tak po Kennedyho vraždě vietnamská válka pokračovala ještě dalších dlouhých 12 let. Celkem v podstatě tedy trvala 20 let. A pro Američany 30 roků, pokud do toho započítáme i americké tajné akce v Vietnamu, které tomu konfliktu předcházely. Tak, tady bych asi skončil. Příště potom budeme pokračovat v tomto tématu. A já teď, Pavlíku, teda se na tebe obrátím. Mm-hmm. Jestli tam teda něco málo máme, a tam ty dva dotazy. Ano. Takže bych zodpověděl alespoň ty dva dotazy. Ano, já ještě připomenu telefon, na který můžou volat, který jsem před chvíličku zapnul. A to je 608 12 14 19, ano, takže na tento telefon můžete nyní zavolat a budete připojeni do vysílání, kde můžete položit Jardovi Chvátelovi svůj dotaz. Tak a zatím teda ty dvě
otázky, co jsou tady, pěkně po pořadu, po pořadě, tak, po pořadě. No, můžeme se, pořadu. Můžete se ptát na cokoliv, jako jo, takže... Jo. Já vám taky na cokoliv odpovím, jo, je to tak. Tak jo. Píše tady zase, Anunnaki jsou takové téma, který pořád lidi chtějí vědět, ohledně Anunnaki Elohim. Prý už do naší soustavy dorazil zbytek lodí, A.E., a to nevím, co myslí, ano, na kůj Elohim, asi ano. Má pan Jarda nějaké bližší informace o jejich působení a interakci na naší civilizaci? Už jsou v kontaktu s vládami na naší planetě a bude v nějaké bližší době třeba nějaké odhalení o jejich příletu? Se ptá posluchač Milan. Super pořad, jen tak dál, tak prosím, píše. Přesně toto téma bylo součástí víkendové konference, která teď probíhala v sobotu a v neděli, předevčírem a včera. A já jsem 3 hodiny, bezmála, věnoval se této otázce, kterou pokládá tento pán velmi detailně. A já nejsem schopen, já se opravdu omlouvám, ale tato otázka zahrnuje tak širokou a multispektrální odpověď, že já rozhodně nejsem schopen prostě odpovědět v rámci 10 minut. To prostě nejde, to není v mých silách. Z tohoto důvodu se obraťte tedy na Matrix 2001, kde v archivu, v kolonce webináře, najdete, nebo už by to tam mělo být, já nevím, jestli to tam je, já se tam nedíval, ale podle mě už to tam teď je, najdete celý víkendový záznam té konference. A tam najdete detailní odpověď na tuto otázku. Já jenom tady můžu říct, že ano, že v podstatě všechny skupiny jsou přítomny v prostředí naší sluneční soustavy, s tím, že 2/3, jedná se o 216 plavidel, s tím, že 2/3 zhruba se nachází na orbitální dráze v prostředí v místě vnějšího okraje Kupiorova pásu a 1/3 plavidel je rozdělena na 2 půlky. Ta 1 půlka je zaparkována uvnitř Cassiniho dělení. Cassiniho dělení je taková průrva v prstencích planety Saturn. Je to tam jako největší taková průrva, taková jako by vzdálený volný prostor, ale je tam také jako množství balvanů samozřejmě, když ne tolik, co tvoří ty klasické prstence. A jelikož v podstatě ty prstence rotují kolem Saturnu, tak ty plavidla mají synchronizovanou rychlost s rychlostí těch prstenců. A to z toho důvodu, aby udržovali neustále tu stejnou pozici. Jo, protože kdyby stali na jednom místě, ty prstence rotovaly, tak by mohlo dojít k zbytečným kolizím těch plavidel s tím smetím a s těmi balovany a kameny, které se i v tom Cassiniho dělení nachází. A ta druhá část je potom dislokovaná na orbitální dráze kolem Jupiterova měsíce, a teď doufám, že se nespletu z levy, který se jmenuje Miranda. A víc k tomu neřeknu, protože ne, že bych nechtěl, ale prostě není na to čas. Mm-hmm. Jenom jestli už jsou v kontaktu s vládami na naší planetě. Nejsou. Jsou v kontaktu se zástupci Aliance Sfér a Galaktické federace. Právě tady v podstatě v současné době probíhají první v podstatě jednání a ta jednání směřují k tomu, aby se v podstatě vytvořil jakýsi fireplan, jak postupovat dál v rámci pozitivní a kreativní interakce s lidskou civilizací. Mm-hmm. Dobře, máme tu telefon, volá Petr Luft. Petře, si vysílání, prosím. Tak já zdravím všechny, Petr Luft u telefonu. A v souvislosti s tématem, který tady dneska bylo, ať jsem to celý nesledoval, ale pro mě tam je významná ta postava Johna Fitzgeralda Kennedyho, který v podstatě jeho vražda
A z toho vychází moje otázka, jestli vůbec je šance, že by se někdy zjistilo, kdo vlastně ho zavraždil, ale prostě vypadá to, že je to konglomerát více jaksi subjektů, protože on měl, jak víme všichni, hodně šrámů od různých skupin, začínaje vietnamským generály, který on vlastně tenkrát měl zájem ukončit tu vietnamskou válku, že jo. Takže oni na něj měli pivku, potom tam byli ty kubánský utečenci do Ameriky, který vlastně on taky údajně zarazil tu, a jak tam Jarda říká, tu spackanou akci v zátoce Svíní, takže to byla taky údajně práce Kennedyho, že to tam jaksi nepotlačil. A pak dalšího šrám, že chtěl vytvořit ten americký stříbrný dolar bez neúročený a tak dále proti zájmům Fedu a tak dále. Takže ten měl hrozně moc nepřátel, že jo, a ono těžko asi se jednou ukáže, kdo vlastně v tom měl, možná, že v tom měli všichni dohromady, nebo takže bych se chtěl zeptat Jardy, jestli vůbec je šance, aby se někdy jak si na světlo boží dostala informace, kdo to byl, jak to bylo a tak dále. Tak to je moje otázka. Děkuji. Děkuji za tu otázku panu Luftovi. Tak šance je vždycky. Jo, samozřejmě. Ale teď je otázka, jak dalece je reálná taková šance. Faktem je, že tuším někdy loni nebo předloni teprve došlo k zveřejnění na základě podnětu Bílého domu, došlo k zveřejnění závěru celé té složky, celé té agendy, která samozřejmě je složena z tisíců a tisíců a tisíců a tisíců stran různých dokumentů, formulářů a obecně textu Warrenovy komise, která měla za úkol vlastně na té oficiální úrovni vyšetření, k čemu došlo. Tady je potřeba upozornit na to, nebo předeslat, že nezávislé zdroje jsou přesvědčeny v podstatě jednotně, že závěry Warrenovy komise byly politicky ovlivněny a že v podstatě nejsou relevantní. A celá ta jaksi pozice Lee Harveyho Oswalda je označena za kouřovou clonu. To, co bylo tak x tisíc stran textu, které vlastně by měly být teoreticky v současné době k dispozici v rámci zákona o svobodě informací, a které byly propuštěny směrem k veřejnosti, tak nemají ucelený charakter. Je tam poměrně hodně míst, které jsou retušovány, to znamená začerněny. A panuje tady podezření, že ve finále stejně nebyla zveřejněna veškerá dokumentace té Warrenovy komise. Takže bohužel, a když se vrátím se zpětně k té otázce, tak v rámci predikce nějaké, jako kdy, tak já se osobně, jako to je můj čistě osobní názor a může se samozřejmě mýlit. Nemyslím si, že v dohledné době, a tou dohlednou dobou, myslím, nějakých 10-20 let následujících, že se dozvíme něco jiného, než co už víme. To by se musel totiž fatálně změnit světový řád a struktura globálně mocenského systému, jo, aby se ty stavědla uvolnila. Jo. Ale to není jenom případ atentátu na Kennedyho. Takový, tady je ve hře mnoho a mnoho desítky dalších kauz z různých míst světa, které v podstatě jsou na tom naprosto stejně. Jo, jsou blokovány, ta pravda je blokována ze strany toho globálního mocenského systému. Dobře.
Takže to byl Petr Luft, zatím nikdo jiný nevolá, ještě připomenu číslo 608 12 14 19. A já tu mám tu druhou otázku, Jardo, a to je docela zajímavá. Dobrý den, asi před rokem pan Chvátal mluvil o tom, že budou probíhat v určitý den a hodinu test na lidech od mimozemské civilizace. Já si na to taky vzpomínám, asi to bylo dvakrát, co si o tom mluvil. Test proběhl dvakrát, ano. Někteří lidé měli vjemy, někteří ne. Zajímalo by mne, jak to vše dopadlo a jestli pokračuje kontakt s mimozemskými civilizacemi. No, kontakt pokračuje samozřejmě se zástupci Galaktické federace a planeta Galaktické federace a Aliance Sfér. No, protože vlastně, jak už jsem to řekl, já jsem tady tenkrát říkal, že to je vlastně, že oni testují alternativní přímou možnost komunikovat s lidmi tady na planetě, jo, plošně, globálně plošně. Jenomže to bylo v období koronaviru a to testování, potom ale začaly problémy na geopolitické úrovni a ve chvíli, kdy loni do aktivní fáze přešel konflikt na Ukrajině a globálně se zhoršila psychická a vůbec mentální, citově emoční stránka lidstva, protože obecně lidé nejsou vůbec na tom dobře psychicky, globálně, v globálu, tak bylo upuštěno od tohoto projektu, aby se zbytečně, aby zbytečně nedocházelo k zatěžování už tak zatíženého mentálního a psychického aparátu lidí na této planetě. Jo. Takže nic nového potom k tomu nemám. Jako vím, že to je přerušeno. A jestli se k tomu budou vracet a kdy se k tomu budou vracet, to je otazné. Takové informace k dispozici nemám. Ale zcela určitě to bude vázané na zlepšení toho velice nedobrého psychického rozpoložení lidstva v současné době. A já se zeptám, a nemělo to právě naopak mít vliv na to zlepšení toho psychického rozpoložení lidstva právě tyto jakési kontakty mimosmyslové, když to tak nazvu, a stal se pravý opak, protože ty temnější síly patrně použily právě ten koronavir a já nevím, následně tu válku na Ukrajině k tomu, aby právě ještě snížili a vyhráli opět vlastně ty temnější síly nad tím a to. Tady nešlo jako o kontakt, takový ten živý, aktivní kontakt mezi člověkem a mimozemskou bytostí. Tady šlo o technologické testování možnosti nelokálního kvantového přenosu dat za účelem spuštění tohoto typu komunikace s lidskými bytostmi někdy v budoucnosti. Jo. Takže já se nemyslím, a třeba se mýlím, jako nemyslím si, že by ty testy nějakým výrazným způsobem způsobily nebo mohly způsobit zlepšení psychiky lidských bytostí. Jo. Každopádně tam docházelo k přechodnému energetickému zatížení organismu. Jo. To jsem tam tenkrát i, když jsme se o tom tady bavili, zdůrazňoval. Jo. Takže jako říkám, můžu se mýlit, ale já to vidím jako z této perspektivy, z tohoto úhlu pohledu. No, já jsem teď chtěl říct právě, že tím, jak zasáhli ty temnější, teda, dalo by se říci, tak to celý zhatili právě tento experiment nebo tento test. Jo? A zase tím jako vyhráli. To je pravda, ale jako ano, souhlasím s tebou samozřejmě, Pavlíku. Mm-hmm. Ale otázka, jak by ten test byl efektivní vlastně v té situaci, kdy ty lidé prostě jsou fakt v chaosu. Jako jo.
jak průkazný by potom, jak průkazné ty výsledky by potom byly. Jo? Hmm. A tady asi panovaly obavy, že by byly velmi zkreslené právě tou nedobrou, jakoby tím nedobrým rozpoložením, jo, celkovým. Jo? A oni jako potřebovali mít k dispozici co nejčistší výsledky. Jo? Hmm. Tak, ale já jsem optimista v tomto ohledu a jako můžu se na to zeptat, můžu interpelovat v tomto směru a třeba potom při nějaké další vysílání v pondělním říct, co jsem se dozvěděl aktuálního na toto téma, pokud vás to zajímá, to je samozřejmě to nejmenší. To by bylo určitě fajn a mnoho lidí by to určitě ocenilo, kdyby se to dozvědělo, protože oni teďko opravdu to vypadá, že to je ještě horší než předtím. Jo? Ale já si asi myslím, že na té Gaussově křivce, jak se říká, tak možná se vlastně to ještě víc, ta se ještě víc roztáhla, že jo? Jako jsou ty buď ty lepší a ty horší a ty ve středu, co jsou ty lidé běžní, tak ty prakticky tam už moc nezbylo. Takže teď jde o to, jestli to ve své podstatě opravdu nemohlo mít vliv na to zlepšení té celkové situace, protože těch lepší je o něco víc, ty se tam přesunuli z toho středu, že jo. A ty byly možná schopni, jestli myslíš, teda jestli víš, co ty myslím, jestli bys to nějak tohleto upřesnil. Já jsem se k tomu už vyjádřil, jo, takže já už asi jiný názor mít nebudu v této chvíli. No a jiný otázky tady nejsou. Ještě můžete, ono už je 56, no tak to je takový velmi těžký. Ještě buď v rychlosti zavolejte, jestli bychom mohli ještě odpovědět. No, jsme se dopadli jak sedláci u Chlumce s tím otázkem. No tak, hele, tak zase na druhé straně, tak vidíš, jak to je. Mnoho lidí si to přeje a potom, když teda dostanou tu možnost, no tak, tak nic, no. Tak já nevím, na co čekají. No, Nevadí, příště teda už nebudeme na to moc koukat a co si vlastně přejete. Budeme pokračovat v tomto seriálu, protože ten jako víceméně úspěšný je, má velkou poslouchanost, velkou sledovanost, ano, ale ty otázky nějak nepadají. Nicméně, možná, že bychom mohli zavést zase třeba po tom čtvrtroce nějakou tu paralaxu, Jardo. Určitě, Pavlíku. To já si myslím, že ono tenkrát to byl docela dobrý nápad. No, já nevím, proč jsme tenkrát o to ustoupili nějak, nebo spíš já. Ty jsi ustoupil, protože jsi přešel do toho svého pořadu s tou paralaxou, jo? A tady... Jo, takhle, no ale tak jako to není nic proti ničemu, samozřejmě můžeme mít paralaxy naše tady a potom ty mý, jo, takže klidně to můžeme, jako pokud by ti to nevadilo, dát do nějakého pevnějšího formátu a vyjdeme stříc našim posluchačům a divákům. Že? Ano, ale uděláme to zase ty dvě hodinky jenom a třeba dvakrát po sobě. Neboj, já tě nebudu nutit do nějakých 4 hodin a podobně. Já nejsem ani schopen v současné době, protože tam už je to obsazený někým úplně jiným, takže já to nemůžu teď už dělat. Jo. Takže fajn, já si myslím, že to ukončíme dnešní pořad, pokud ještě něco nemáš, nějakou pozvánku někam nebo něco, Jardo, ty už jsi to říkal na začátku, ale opakuj to ještě jednou. Jako to závěrečné, samozřejmě přání, dobrého zdraví, pozvánku ještě na tu Novotní lávku, ještě jednou. Jo, poznámka na Novotní lávku, pozvánka. Jasně, tento pátek, od 4:30 v Praze, Novotného lávka, číslo 5, čtvrté patro, číslo dveří 418, dostanete se tam výtahem krásně. Ti z vás, kteří to znáte, tak víte, ti, kteří neznáte, tak Novotná hlavka číslo 5. Budu hovořit o konzorciu BAL, což a genetických manipulacích starověkého prehistorického charakteru s fatálními důsledky do současné době. Je to první část. Bude tam bohatá fotodokumentace, prostřednictvím videoprezentace, takže si myslím, že si to tam docela užijeme. Ano, fajn. Takže super, máme 59 skoro. Já jenom pozvu lidi ještě teďko na kalendárium. Já nevím, proč to furt nemůžu říct, to slovo. Kalendárium. Kalendárium. Jak mi to tam zasekává se ten jazyk. Kalendárium. Pneumotechnická pomůcka. Kalendárium. Kálen, jako kálí,
Dárium jako dar, dar bohyně Kálí. Kalendár, jo, kalendárium. Jo, dar tak já nemám Kálí. Problém s významem takhle pochopit, ale vůbec to vyslovit, jo, kalendárium, nevím proč, nějak mi to nesedí, to slovo. Nevadí, nevadí. Jaruši, díky za pomůcku a budeme končit to kalendárium a samozřejmě hudební pořad, který bude hned po skončení tohoto pořadu. Hele, jako to mě zajímalo, já vždycky jsem se několikrát chtěl na to podívat. A jaká hudba tam vlastně probíhá? Taková, víš, jaký styl hudby? Takovej vlastně. Dřív, takovej historický, takový ten underground tady v tom případě. Víš, já jsem tenkrát jsem koketoval s tím, že bych měl takový ten pořad s tou hudbou prostě vokální, jako takovou tajemnou a toto, jenomže se svým antitechnickým talentem bych způsobil katastrofu. Ono to je jedno, protože mezi tím už se tady vlastně objevily tři další pořady hudební, víceméně hudební, historický, současný a tak dále, takže tady toho máme dost. Ano. Takže ty už, to je vlastně, ty bys potřeboval našponovat ten týden, ještě víc roztáhnout, aby se ti tam uvolnili nějaký místečka pro nový projekty, že? On by to nebyl problém, akorát všichni by chtěli ten čas od těch pěti do těch devíti, jo? No jasně, hlavní vysílací ano. Čas. A s tím je trochu problém. To nenašponujem. Dobře. Děkuju moc, Jardo, za dnešní pořad. Mějte se moc krásně, vážení posluchači. A zítra opět Míra Zelenka, který už se asi vrátil z dovolené a zítra už snad vysílat bude. Ještě to nevím 100%, ale předpokládám, že ano. Protože nepsal, že ne, takže to bude ano. Díky moc, mějte se hezky, hezký večer. Naslánou, naviděnou, naslyšenou, mějte se. Ahoj, ahoj.